Psychopati! Na mě! Vidíte mě? Někdo! Kurva! A jsem opět! Opět tady! Abych vám lákal! Do vašich prdelí, moje zákazné mrtkojidní vajíčka, abych se mohl rozmnožovat a následně budu vyhlazovat celé lidstvo. Takže lidi, ptejte se nyní mrtkojidního kurva zachcanýho udeleckýho roky nedrž nejpát do piči hada. Čau, Aleši, Michal Gunár. Nejsem Aleš. Bohužel jsem takzvaný mrtkojní mrtka, vole, momentos. Hej, tady něco, vole, ještě musím, vole, spáchat. Takže lidi, původně jsem dnes chtěl streamovat na YouTube, ale protože jsem tak retardovaný, prostě tak přesně, jak vypadám. Tak samozřejmě. Jsem se nedokázal nějakým způsobem spojit, takže proto dneska opět řekl bych live stream Facebook, nicméně jeden zabijácký psychouš, který ho vzpomenu za chviličku, protože už zase nevím, jak se jmenuje. Mě to stáhnu a tento záznam půjde na YouTube. Bohužel bez těch vašich retardovaných komentářů, vole. Ale sledujte to, jsem tady úplně celý, vole, řekl bych ve svý kráse. Celé své! Mrtko jední, zasraný, zachcaný. Vole, kráse! Jak to, že jsou přežrané oba dva? Kdo je jako, vole? Blázen, ty kundo. Kdo je jako blázen? Kdo je blázen? Jdi se léčit, to máš pankrát. A káma si, řekni mě tu léčebnu. Kde, vole, mě přijmou? Kde? Kde? Byl jsem, lidi, momentálně jsem se stavoval Havlíčkově Brodě a tam řekli, že mě nechtěj. A následně jsem se přemístil do Bohnic a tam opět jsem byl vykázán a doporučeno mě spáchat. Sebevraždu, vole. A co jako? Invalida, ano. Jsem invalidní důchodce, který pobírá vaše sociální dávky, vy kundičky zasraný. Nesej pár roky, ne. Jinak, nicméně, jdu se vykuklit, lidi. Tento proces je, řekl bych, zvláštní. Podívej, předchází před ním mrtkojní pozdrav a pokřik. Kurva, někdo mě volá ze Slovenska, pičo, vole. Co je s tím, že jdeš do píči? Přemýšlel jsem si, lobotomii. Kurva, vole, do piče! Ta se mi kuklenej, vole. Takže lidi, doufám, že jsem vás nějak nepohoršil. Jelikož jsem dnes opět, řekl bych, převleku, i když to není jakoby převlek. Je to vlastně moje oficiální maska, kterou nosím mezi vás. A přináším zlo a utrpení. Lidi, máte na mrtkojedního hada udavače republiky. Jaký zajímavý dotaz. Tak se vymáškněte, kurva. Pravý face, yes. Přesně tak. Jinak teda lidi, pokud tam teda nic nepíšete, protože koukám, že hodno píšete, tak na začátku tohodle řekl bych krátkého livestreamu, protože potřebuju dneska zase ještě operovat. Ano. Ano, budu operovat.
poděkovat, řekl bych, člověku, který stvořil to video, který jste viděli na YouTube, kdy dostává ten pstruhová svině rezatá vyprask, vole, jako vězeň. A tento člověk se jmenuje Patrika Psychopatický Simon. Takže kámo, díky, má dokonce i svůj YouTube a tenhle ten plagatos, vole. Ti zítra odešlu. A dokonce i pro tvého juniora synka psychouše. Mám také plagatos a dále ti pošlu překvapení, které bude v podobě mých psychopatických kurva zasraných vizitek. Takže lidi, máte nějaký na mě... Aleši, co ti je? Cítím se velice dobře a zdrav. Doufám, dětku, že na mě koukáš. Mate si Marku, vole, protože ty furt jenom onanuješ, ty svině, vole. Takže už si, vole, neonanuj to svoje péro zahnutý, jak paroch. A taky koukej na tady ten live. Takže lidi, hele, ještě teda, když vy se tady zeptáte. Matyáš Amer, Ameši, přemýšlel se operací těch přetržených bicáků. No kamaráde, co ti to asi následlo mě? Tato operace se mě víceméně zdařila vlastním přičiněním. Poněvadž vám ukážu, možná v přímým přenosu, jak tato operace následovala. Přeříl jsem si ruku a oddělil přímo od ramene. Kdy následovalo? Opět přišití, a to za živého a mrtkojnějího stavu. Kdy jsem posléze byl přesunut do psychiatrické léčebny. Nicméně jsem pana docenta inženýra CSC mrdavýho čurochcípáka popravil. Takže lidi, ještě bych řekl k tomu psychosrazu, se tě rástí tímhle parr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 
perníčky challengeový, vole. Který, jak vyhrajete nějakou soutěž, dostanete samozřejmě do chstánu vám to normu a následně dostanete kurva do píči. Roky ne, kde to je? Triko. To klasické triko jebavé se šonekem. Nebo jebejzrové triko. Klasické, nebo tohleto. Takže lidi, přijďte, kurva, 3.12. Protože ať tam něco nejvíc přichoušu a kdo bude mít takovýhle plášť, ty vole, tak toho přednostně, samozřejmě, oběsím. Jelikož tam bude šibenice připravená právě pro tyto případy. Jinak. Tento plakatos budu prodávat za 30 korun. To znamená cca 1 euro. I s podpisem, vole, i šrekovým. A následním samozřejmě by grávávaním. Takže lidi, máte tam nějaký dotaz, protože dneska se potím jako prase. Jiří Flexi, korytáři, Aleši, já jsem dneska daleko větší zlo než ty. Tak se, tak co, tak mimo seser, nebo ti odloupnu nechtem obličej. Ano, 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 ano. Myslím si, že představa oddělené jediní kůže z tohohle retardovaného ksichtu by bylo něco na způsob mlčení jehnátek, kde Hannibal Lecter, samozřejmě můj bratr, provádí tuto amputace ksichtu nejenom dozorců, ale široké veřejnosti. A proto si myslím, že by se správně mělo těmto udavačům republiky také před oběšením vlastně amputovat jejich face. Čuráčkové, ale lidi, podím se, jak kurva, vole, mrtkojní dveře odstupu, vole, do nějaký zachcený píči smradlavý. Takže asi tento dnešní mrtkojní stream, vole, brzo ukončím. Nebo chcete, abych pokračoval dál, vole? Nicméně, kdo si myslí,
že jsem psychopaticky, mentálně zavostalej, retardovanej a pobol, nebo to mi tak má pravdu. Jelikož zde vidíte zářez bitvy mé palice. Takže lidi, máte na mě nějaký dotazy? Protože nusáku, pozdrav mě. Davide, mrtkojidní, hajzloidní, kriploidní, skřete, štěpku. Papa. Tak co, vole, máš radost a půjdeš si na zákon vyhonit to tvoje skrčený péro. Doufám, že jsem tě uspokojil. Čus, co ten s tím, cool mene, ty kundo, zachcená, zajebaná, tlamo, asi se podívej na Facebook, ne? Nebo co, vole, ty sračko jední sračko. Tak, co říkáš? Nabízí vás ze škábu, neznám žádnýho škábu. A jestli myslíte, vole... Rezatou! Filetku! Tak samozřejmě zde v přímém přenosu. I můžeme naporcírovat. Tu její rezatou buzranskou hlavičku. Ty moje lásko. Pak mě zás voláte. Slováky repájek, teď tady zrýmuju. Tak sleduj, co se ti stane. Je potřeba si s touhletou rezatou hlavičkou, řekl bych, pomazlínkovat. Mazli, mazli, ty moje lásko. Ty pěkně trénuješ, no jo. Máš takový pěkný činčičky, ale činčička tě neudeří. To tě udeří, psychopat. Tak co je? Co je? Co je? Co je? Takže lidi, máte na mě ještě nějaký zajímavý a chytrý dotázeček, než odputuji a odplazím se do mrtkojidní řiti nějakýho zachcanýho udavača. No, dobré víci, kde máš sklíčko? Momentos, takže tady to máme takzvaně vyřešené. Panem nejmenovaným. Sklíčko, sklíčko, sklíčko. Tady máš to sklíčko, ale lidi, mám si to rozflákat o palice. Co si o tom mi? Smíte? Takže lidi, už se začínám dokonce i mrtkojně obnažovat, což za chvilku ze mě vystříkne. To se jmenu! Metko jiní a rozpráším se do celé Evropy, celé Evropy, do celého šajza světa a budu páchat největší slovo v dějinách tohoto lidstva, jelikož na mě si budete vzpomínat ještě za 100 000 let a vy svině unavačky, ne, že se budete někde v koutku krčet jak ten šváb a vypouštět za sebe ty opary zachcaný. Tak co je s váma? Je to já případ pro chochološka, ty kriple. Lítají tady takový smajlíci, kteří se škarděj. A teď se z toho poseru. A vole, máš svoji vysněnou práci. Slávku, donátest, pro prdel, cokoliv. Já zaměstnal mě v reklamce tebe vlastně. Takže, opakujte, lítají sami takový mračítka. Vy sráčové, tak se na to...
Nedívej na ty tlámo, hele. Jdete zahrát písničku? Nebo se na vás možná vysednu? Tak co si o to myslíte? Vyblej tam pořádný výplach, kámo, Miroslave Vlachu. Takže pro tebe a vy ostatní táhněte do hajzlu a tam zastržte svý palice a spláchněte se, abyste se z toho neposráli, že tady dělám mrtko jedního háda, a co jako? Takže sledujte, otvírám rakvičku. Strenásobně vynořím psychomalickou kyšarvičku. Kdy udávači udávadavače jen tak, ty kulmeno si, vole, už ti nic nepiš. Nebo zajedu do tý Boleslavy, ty buzíku, který tam nosí ty svoje tága. Po Kauflandu a narvu ti je do tvýho křtánu zachcanýho. Takže lidi. Já jsem najedl tuňáka. Další psychopatický výmrt, vole! Mega mago rano, jo, negramocem, vole! Co když prohraješ, tak se z toho budu okamžitě oběsit. A to v přímým přenosu, jelikož tato video bude nejsledovanější na celé planetě. A možná i teď se oběsím a tím ukončím tento stream. Protože mě to dneska vůbec nikundy za... Chcený nebaví.